dlouhý ty cigára, ty hele, jako dokonce nám za podvazky dávali i prchy hlavy. Fakt jako bylo to super. Ale víš co, asi je nám to nějak, jakoby vysvětlí, že máme kamarů, ale prostě je to takový tak my jsme udělali na jejich narození šampa. Všechny se prostě fakt převlíkli a lehké holky, kluci se obvykli do publiku a takhle. A normálně jakoby pod zaměnou jsme tam přivezli, že jsme se všichni to cítili tak výborně. Jo, že prostě jak jsme se vrátili někde do něj. No a jak se s námi teď, jak my dělali jako srandu, tak jsme teď jako na osvícení, my máme září, 28. září posvícení, tak jsme na posvícení zase Eva Farná má boky jako skří, tak jsme se ještě víc jako vyspali. Hele, to byla taková prča. A já vždycky, když paní jako mrmlají, já jim vždycky říkáš, a že ty si za sebe nedokáže tak dělat, proč my furt máme? Protože jsme na dvě. Jo. My to neřešíme, jestli nám to zluší. Jste se zvykli. Ty už to nebude tě rovnit. Ty, kdyby tam ta vyvolska, tak tam je pořád plná. Já budu to dělat. Ale spíš ti menší, jak je větší malý. Malý větší, co už dostanou, mohli do ruky, tak už nejde. A nešetřit. Já si říkám, že čím je